Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s novým videem a novou hrou, která se jmenuje The Last Spell. Poslední kouzlo. Poslední kouzlo je v předběžném přístupu za nějakých 20 euro. Nedávno vyšlo, nedávno teďka v červnu a je to hra, která by se dala nazvat takovým taktickým RPG roguelikem. Nebo spíš roguelitem. Je to hra s nějakým pozadím a příběhem, který teďka úplně jako nebudeme rozebírat. My jsme to hráli chviličku na streamu. Je to hra, které rozhodně úplně zcela zatím nerozumím, takže se tady nebudu tvářit, jako že vím všechno, že vím, jak to funguje, že dělám ty nejlepší volby a že postupuju tak, jak lidi, kteří na to mají nahráno desítky a desítky hodin, protože to je hra, která s tím, jak ji hrajete, tak se postupně odemyká. Mně se tady nedávno po pár hodinách odemkli jako nový funkce nějaký, který jsme na streamu třeba ještě ani neviděli a hlavně to roguelite, takže tím, jak procházíte tou hrou a hrajete ji a prohráváte a hrajete znova a tak dále, tak získáváte další nové věci a různé bonusy a sbíráte bodíky a takovýhle a v podstatě ze začátku nemáte šanci vyhrát, ze začátku je i možná lepší, nebo ze začátku je snažší, nebo lepší možná hrát na nižší obtížnost, pač na ty vyšší obtížnosti prostě dosáhnete až časem, až si odemknete spoustu různých jako vybavení a asi kouzel hrdinů a podobných věcí, že jo. Takže to jen tak na úvod, jsme relativně velmi ještě na začátku, takže tady není úplně, nemám ještě úplně možnost tak nějak se dostávat na konec té hry a jsme teďka už čtvrtým dnem ve hře a tahle hra probíhá tak, že máte takovéhle město, které je velmi rozbořené a zničené, pár budov tady ještě zůstává a uprostřed jsou mágové, kteří se snaží vyvolat nebo vytvořit takový rituál, který by měl vlastně vyslat poslední kouzlo, které zničí veškerou magii, protože to zpustošilo celý ten náš svět tady, nebo ta magie zpustošila ten svět a na nás útočí hordy, každou nocí se tady po směru šipek vydávají z husté mlhy, která je tady v okolí, tak se vydávají hordy, které na nás útočí a snaží se ten rituál překazit a my nebo naši čtyři hrdinové zde se snaží tomu zabránit a ty na nás útočí z dvou směrů, což je velmi nebezpečné. A samozřejmě ty hordy jsou každým dnem, respektive každou nocí silnější a silnější a jich víc a víc a je to těžší a těžší. No, já si nedělám iluze, že tahle noc bude pravděpodobně poslední. Tahle se rozděluje na tři fáze. Na produkční, to jsme teď v ní. Tím úplně nezačínáte, vy začínáte tato druhou fází, když začneme hru, to je rozmístění, ale produkční fáze to je hned fáze po boji, kdy můžete opravovat věci, léčit hrdiny, doplňovat manu, obchodovat, levelovat a tak dále. A pak je fáze rozmístěvací, kdy si rozmístíte hrdiny a pak je fáze bojová noc. No, my jsme po boji z předchozí noci, takže tady potřeba trošku nějaký hrdiny vyléčit a doplnit jim manu, každý hrdina má. Já tady nebudu úplně vysvětlovat dopodrobno jako totál všechno, protože to bychom tady jenom 30 minut seděli a vysvětlovali vlastně jenom to a to by asi nebylo dobrý. Já teďka koukám, že mám 7 many, tady máme manu, to potřebujeme na některá kouzla, to vidíme tady, tady máme akční body, ty máme zde u každého hrdiny, tenhle má 4 akční body a každá tahle akce stojí nějaký jeden akční bod, tahle stojí dokonce 2 akční body plus 1 manu a tahle dokonce 2 akční body a 2 many, akční bod a tak dále. No a já potřebuji doplnit manu, protože mana se nedoplňuje doplná každou, po každém boji, ta se doplňuje jenom tady plus 5 a ne ještě vždycky, to plus 5 je jakože, mám takový pocit jakože, ne, to je to plus 5, jo, tam jenom zdůrazňuju, že se to nedoplňuje zpátky na těch 15, což je to total 15, tak já mám tady mana, takový chrámek, takovou studničku a já můžu použít jednoho našeho dělníka, protože máme dělníky. Ta hra zpočátku opravdu je strašně komplikovaná, jakoby zahltí vás spoustou informací, ale ono je to docela intuitivní, potřebujete angličtinu, bohužel ano, potřebujete angličtinu, pokud nemáte angličtinu, tak to bude docela obtížný, dokud tam nebude třeba čeština, dokud jí tam nedají, nebo pokud jsem zase něco nepřehlídl a je tam, tak nevím, ale každopádně to textu je tam dost.
Takže máme tady dělníky a ty dělníci můžou dělat různé věci, konkrétně tady pracovat v těch budovách, které nám třeba doplňují manu, a já můžu doplnit pomocí jednoho dělníka 10 many. Já se potřebuji podívat, komu chybí, tý chybí 8, ty máte docela doplněno, takže to doplním jí, takže tebe dáme na tebe, doplněno. Tak, tady mám ještě léčení a to už jsem tak nějak využil, respektive můžu použít ještě jednou. Tady mám léčení za dělníky a já můžu ještě použít jednoho dělníka na ještě jedno doplnění many, že jo? Jo, to můžu dvakrát, tady dva ze dvou, teďka jedna ze dvou. Takže já můžu použít to samé léčení tady, tady mám pak léčení zdarma, to mi zdarma bez použití dělníka vylečí 40 zdraví, no. Komu chybí zdraví? Tobě chybí, komu chybí víc zdraví? Tobě chybí nějakých co 36 zdraví, tobě chybí nějakých 31. Ale ty jsi válečník, tak to potřebujeme doplnit tobě, takže to uděláme takhle, bum tarata, bum tata, doplněno. My můžeme ty budovy upgradeovat za peníze, to nám zvedne množství vylečeného zdraví a v obou případech takhle, takže to je super, to samý platí u té many. Dále tu máme to, že jsme vylevlovali, tak si klikneme sem, máme 4 hrdiny, tady máte obrovskou tabulku plnou věcí, ale neděste se toho, nepotřebujete všechno vědět úplně, jako všechno pročítat, všechno znát ze začátku rozhodně, prostě hrajte tu hru, ona vás jako vede ze začátku, ale prostě hrajte tu hru a naučíte se to, tahle hra je o tom opravdu hrát, prohrát a prostě xkrát prohrajete a pak se dostanete dál. Dobrá, takže tady máme, my jsme vylevlovali, vylevlování dělá to, že si vybíráte primární a sekundární atribut, což je tohle sto. Náhodně vám to nějakých 5 vybere, my si můžeme každý, ten primární rerollnout, nebo respektive máme 2 reroly, můžeme znovu nahodit jiný tyhle ty atributy, ovšem bude jich méně. Už jich nebude 5, ale budou jenom 3. A kdybych to dal po druhý, tak už bude jenom 1. Tak, my máme Anuš. Anuš je naše válečnice. Ta má meč, docela slabý, bych to chtěl lepší meč mimochodem. A má tady, ono vám to hází běžné atributy, jako neobyčejné atributy, pak rare, to jsou modré vzácné, že jo, a pak červené, jako epické. Ale třeba tenhle ten jako neobyčejný, to je poškození, jako magický poškození, z 0 na 8% to zvedne, no jenže ona nemá žádný magický poškození, ona dělá fyzickou damage. Takže to je mi k ničemu. A jinak tady jsou relativně takový, mana regeneraci mi to zvedne z 9 na 12, ona má 9, to je slušný. Range attack, ona nedělá poškození na dálku, resistance, to je slabý, takže já dám reroll jeden a uvidíme. A zvedne nám to zdraví ze 125 na 160. My teda máme celkem 185, ale tam jsou další nějaký jako modifikátory, který to modifikují to zdraví. Takže my to zvedneme. Možná by bylo ale jo, zvedneme zdraví. Tak, potvrdíme. A teď sekundární atribut. Jo, a tam se to resetuje. OK, tak tam nezůstanete už se třeba. Já jsem myslel, že zůstanu se třeba. Když už jsem to jednou rerollnul, ale nezůstanete, což je super. Tady máme rare vzácný atribut, který nám přidává přesnost. A to přesnost není jenom na střelbu, ale jakoby nuluje to, nebo je to aplikováno na možnost úhybu nepřátelských jednotek, takže pokud má nějaký vyšší úhyb, tak tohle to bude snižovat, což je dobrý. Pak je tady zvýšený zisk zkušeností, momentum je dobrý, modifier momentum jsem ještě úplně nepochopil, ten se aplikuje v některých těchhle z těch kouzlech, tady konkrétně v tomhle. Jo. Deals bonus damage per tile, trouble by cast this for maneuvers exception. OK. To není špatný. Asi. A já si mám přesnost, ale já, jak říkám, já ne snažím se tvrdit, že tady dávám správný rozhodnutí, že dělám správná, že klikám na správné věci, ale prostě tak nějak vždycky člověk musí začít. Kromě atributů pak ještě si přidáváte perky. Perky jsou tady, tohle jsou prostě buď to nějaké schopnosti, nebo vylepší nějaké schopnosti, nebo zase nějaké jako procenta a tak dále. Tady zase úplně postupně odemykáte další a další řady lepších a lepších asi perků. Tady jako upřímně zase toho tolik jako není. My jsme to už procházeli tohle na streamu, já si nejsem jistý. Tady bude určitě pak do budoucna spousta možných jako modifikátor, nebo spousta možných jako buildů, který uděláte. Tohle to mi zvedne armor, ale
na základě regenerace, já mám regeneraci jenom 4, což je slabý, takže by mi to armor moc nezvedlo. Já jsem dal stun, já dám critical master, dáme o 2%, zvedneme kritický. Já to tady nechci zbytečně prodlužovat, protože stejně nejspíš po téhle noci tuhle noc nepřežijeme, takže je zbytečný asi tady nějakým způsobem tohle to řešit. Já bych jim mohl dát armor, i když jí zrovna dáme stun chance na omráčení. Já, to jsou tyhle ty moje tři teďka perky, které já dávám pravidelně víceméně všem. Tohle dávám střelcům, protože to je, znamená, že si jim zvedne přesnost a dostřel, pokud se nehejbou. Což je super pro střelce, že on se většinou nehejbe. Tak a ono mi to hodilo perk, ale ona může ještě levelovat. To je tady, takhle, když to svítí, když to září, tak na to kliknete. Tak vidíme, že první atribut, primární atribut je velmi šajze, nebo tam není žádná vzácnost, tak to zkusíme rerollnout. A to jsme úplně teda v high. Já dám kritický zásah, je to DPSko v podstatě, to ona tak kritický zásah. Ona hlavně dělá velký poškození třeba až 6 nepřátelům naraz a každému se pak zvlášť počítá šance na kritický zásah, což je super. Propagation damage, to absolutně nevím, co znamená. Já to ještě jednou rerollnu, daily regenerace z 16 na 30, ono má 16 regeneraci, to je hustý. A můžeme to zvednout na 36, proč ne, abych ji nemusel léčit třeba, jo, ona nebude tolik zraněná a to, co bude, tak si vyregeneruje. Dobrá, další hrdina, level up. Tohle je kouzelnice v podstatě, ta kouzlí. Mana by se hodila zvednout, ano, fyzická damage ne, ta nemá. Mimochodem můžete to mít sety zbraní, tahle má třeba kouzelnou hůlku, ale můžete dát další set, můžu jí dát třeba meč ještě k ní a ona může v boji nezávisle přepínat, což je super. Tak a teď by bylo healing received ne, resistance reduction. To se počítá pro nepřátele, tak když budou mít nějakou odolnost, tak ji snížíme a tady dáme perk, třeba tu šanci na omráčení. Omráčený nepřítel je nepřítel, který nemůže nic dělat, co za mě jako super. Tohle je další naše válečnice, ta už má lepší meč, lepší zbroj, já jí dám asi leapfrog, to vůbec nepoužívám, ona má docela ten health, to už jsem dal. Swift of the Wind, to je dobrý, 5% šance na regeneraci. A získá jeden pohyb za každého zraněného nepřítele během pohybu, to je fajn. To je ideální, ona je taková jako... oni pak budou rychlí, zvedneme jí zdraví, jasně. A dej mi reliability, co je reliability? Zvedne to minimální poškození útoku. Wow, to je dobrý, to je fajn, tak jo, tak to zvedneme třeba, proč ne. Tak tím spádem jsme vylevelovali, tak teď máme production complete, jasně, to budova nám tady produkuje materiály, máte dvě základní suroviny, máte peníze a materiály, za materiály stavíte, opravujete, za peníze kupujete a stavíte. Tak my můžeme postavit, tady dole máme na výběr budovy, mimochodem ty budovy se vám odemykají s tím, jak hrajete, postupujete, kolik her jste odehráli a odemykáte pak special ještě, to je ještě jedna mechanika, kterou jsme vůbec neměli na streamu, takže to je, my jsme třeba na streamu neměli vůbec, my jsme měli jenom tyhle tři budovy jsme měli. Tyhle dvě se nám odemkly dál a tohle taky armor maker můžeme stavit, můžeme budovat armor, zbroj, domy, co nám zvedne lidi, nebo zvětší, a je to scavenger camp, což je vlastně, to produkuje materiál, což je fajn. Já zkusím postavit ten armor, protože to jsem ještě nikdy neměl. Teď nám budou útočit, tak to postavíme třeba sem. Dej to sem. Tak, armor maker, help armor maker. Wow, co to dělá? Vytváří obrané předměty, když je produkce hotová. Produkce se pasivně zvyšuje během produkční fáze a může být zrychlena s pomocí dělníků. Jasně. Tady za peníze si můžeme... OK, za peníze asi nebudeme nic kupovat. Teďka tady dám jednoho dělníka na to. Takhle, boom. Jo. A ono nám to pak něco vyrobí, jestli přežijeme, což asi nepřežijeme. Tak a teď si můžeme něco koupit. Tady máme obchod. Je dobrý, že si automaticky můžete přepínat tady mezi lidma. Buď to si vybrat z rolovacího menu, nebo kvéčkem, ečkem přepínat mezi svýma válečníkama a automaticky to porovnávat tady, kdo co má za zbraně. Tohle je zajímavý, minus 3% přesnost, ale poškození. Jo, a mimochodem má nový kouzla taky. Já jsem jí trošku přizpůsobil asi ten build na ty
na tu rychlost, nebo na to momentum v podstatě. A máme lepší hůlku, to bychom mohli dát tý kouzelnici. To je tahle, Novice Wand. Jo, počkej, ta dělá stejnou damage, ale má bonus, má 20%. Má 20% ke kritický, jakoby k poškození v případě kritického zásahu. Což je super, ale ne nic úžasného. Heavy Grievers, to nám přidává 4 blok, Daily Regeneration, přesnost snižuje, ale zároveň zvedá, ok. tak to dáme nějakému válečníkovi, tam má docela šajze kalhoty. Jo, tyhle koupíme, boom. Máme ještě 57 zlaťáků. Tady jsou svitky, ty jsem ještě nepoužil, to zatím asi s tím dělat nebudeme. Jsou tu i ty poušny, lektvary, takže můžeme použít takhle v tomhle případě. Jsou tu různý trinkety, náhrdelníky, relevant action points. Jeden action bot navíc by se docela i hodil možná, tyjo, lučišnici. Uh, 54, to bych ještě mohl koupit to kladivo. Ten luk lučišnice má dobrý už docela. Přemýšlím nad tím kladivem, že bych koupil. Kladivo to je. Ale má to nový skill, který já absolutně neznám. Ale jo, tak vyzkoušíme, proč ne. Dobrá, takže to jsme vyzkoušeli, teď si otevřeme takhle Anuš. Anuš tohle, takže ty dostaneš tohle. Ty dostaneš tohle. A komu jsem chtěl dát ještě? To by jsem chtěl dát tohle, ano, tak, dobrá, ty předměty můžete samozřejmě prodávat, ty máš lepší meč, ano, výborně, ty předměty můžete prodávat, vrátíme se do obchodu, dáme takhle 9 zlatáků, úžasný, tak a teď můžeme stavět, já vím, že to bude zase dlouhý video a já už jsem v půlce v podstatě a ještě jsem ani nezačal bojovat, ale ta hra prostě je taková, jaká je, dobrý asi si představit v její plný, řekněme, kráse. Vy můžete stavět zdi, které jsou, tomu opevnění jsem já úplně ještě jako na chuť nepřišel, protože mi přijde, že není úplně, Armor Maker něco udělal. Jo, až takhle to dělá, ok, tak on dělá rovnou, počkej, my si můžeme tady vybrat někoho. Čepici nemáme. Nikdo nemá čepici. Plus 7, plus 4 blok a plus 7 resistance. To dáme tý druhý. Vezmem tu čepici, helmu. Tak. Ty bys to holka měl, kdy máme stež, tady máme stež, tak si vezmi helmu, tak výborně, wow. Tak a teď pojďme rozestavit, tak produkční fáze dokončená, jasně nemáme nic, end phase, tak position. Já musím rozdělit ty hrdiny v podstatě, protože na mě budou točit z obou směrů. A máme tady Margaritu. Tu bychom mohli dát sem a dáme k ní tu kouzelnici. Tady. Tak. A pak tady máme lučišnici. A je dát, když jsou takhle čelem. A dáme k ní jak se jmenuje? Anuš. Anuš s kladivem novým, který nevím, co má za Bash, Crush, Stomp. Wow, budu muset vyzkoušet, co to dělá všechno. Absolutně nemám šajna. Dobrá, konec fáze a jo, teď na nás jdou hordy. Oh, wow, počkej, oni šli úplně jinudy. Haha, ok. Tak, tohle bude asi velmi rychlé. Netvrdím, že tahle série bude pokračovat, nebo příští video bude stejná, stejný hrdinové, stejná série. Mimochodem, bohužel hrdinové nejdu pojmenovávat, takže... jak fungujou ty kouzla? Oh, wow, ok. Hele, lučišnice, jo? Na AOEčko, takže zasáhne všechny ty lensty, anebo... co to je? 2, 4, 6 jí dokonce zasáhne. Tak použij tohle. Per to tam. No, výborně. A můžeš ještě to druhý... AOEčko, ale tady už nejsou tak nějak hezky vedle sebe. Vpravo vidíme, co to je za nepřítele, kolik má armor nahoře a kolik má zdraví. Armor se regeneruje každý kolo, takže když zničíte jenom armor jedno kolo, tak druhý kolo mu má zpátky. Zdraví se neléčí.
možná zatím udělal nepřátel. Já mám tady trošku silnější útok a normální útok, ten mi dělá 82 až 112, jo? 82 je minimum, takže tahle potvora má 147 dohromady v podstatě zdraví, takže to bych ho nezabil. Takže můžu použít tohle stop, boom, kuchni ho a můžu třeba na tebe použít znova tohle, boom. A já mám ještě jeden akční bod, díky tomu předmětu mám okej pocit a tenhle má 90 zdraví, tak teoreticky bych ho mohl zabít. Jo, výborně. Ne, to jsem nechtěl, ale to nevadí, můžeme se vrátit zpátky. Teď půjde na řadu Anuš. Ta by mohla, kolik má pohyb? 8, by se mohla vrátit zpátky. A zkusíme tenhle její... Jo, to dělá takhle poškození kolem. A, to nikoho nezasáhne skoro, ale to je jedno. Boom. Wow, ok. Má ještě dva akční body. Majznem a půjdeme zpátky do pozice. Tu hvězdičku, to předpokládám, znamená, že je omráčen. Ha. Ok, tohle 100, crush, dělá bonusové poškození cílům, které jsou ovlivněny omráčením a jedem, anebo nějakým debuffem. A tohle 100, kouzlo, má 75% šanci na omráčení. Wow, takže kombo, nějaký kombo se tady rýsuje, dobrá. Tahle strana relativně vyřešená pro teď. Teď druhá strana, ta je horší, tady mám, už se mi probourali. Vám za prvý, nesmí se vám dostat do středu a zničit ten portál, nebo ten rituál. Za druhý, tady nahoře vlevo máte takový měřák paniky a zničení města. Já už jsem tak nějak asi pochopil, jak to funguje, na streamu jsem to úplně nechápal, ale teď mám takový pocit, že vím. V podstatě tohle kolo mi nějaký tyhle ty dva šmejdi vnikly do města, nebo do zahranice města. Je tam ten, růžový fialový vykřičník. To mi vytvořilo jakousi paniku. Ty paniky já se můžu zbavit, pokud je zabiju. Pokud je nezabiju a ta panika zůstane do příštího kola, změní se tady na tohle to v podstatě jako zničení, mám takový pocit. Ale já už mám nějaký vygenerovaný, tak je možný, že to generují taky tím, jak ničej to město těma útokama. Jak říkám, ne úplně všem úplně rozumím, ale to se dá takhle docela jako propracovaný hry. Mě strašně šokovalo, jak tahle hra je propracovaná. To se mi strašně na ní líbilo. Tak, my máme borce, počkej, já za prvý můžu dát tohle, tohle co zapomínám, to je povzbuzení, je to, přidá to nějakému zpřátelinnému hrdinovi plus 10% poškození, nestojí to žádný akční bod, můžu to dát každý kolo, tak bum, já na to pravidelně zapomínám. A použijem tohle kouzlo mi umožní 4x někoho zasáhnout, bohužel tohle kouzlo dělá pouze 86 maximum damage, a těhle mají 90, takže jedním zásahem je nezabiju. Takže já to na ně udělám bum, bum a bum, bum. Jako zabil bych je za předpokladu, že budu mít kritický zásah, ale to mít nebudu. Tahle má ještě dvě akce, já ji nechám zatím, protože ona má tohle kouzlo, transfer, který vlastně s přátelnému hrdinovi dá akční bod a dva body pohybu. Takže tohle tady zatím necháme, no a my uděláme, že zabijeme tohodle. A tady uděláme tenhle ten útok, přesuneme se, zabijeme tyhle, nebo aspoň jednoho, tohle kuchneme. Tak a já už nemám akční body, což je škoda. Jako teoreticky bych mohl ještě s ní teda, ona má dva akční body, tak bych mohl udělat tohle, jemu dát akční bod. A on může se pokusit sejmout tohle šmejda, anebo tohle nesejme, ani kdyby se potom. Má 240 zdraví, tenhle útok dělá 126, no půlku se bere, ale můžeme aspoň, lepší je někoho fakt sejmout. Ok, tak se přesuň sem, jí zabij, ok, nebo jí nezabíjej, proč ne, a vrať se sem. Mimochodem, ten útok tím mečem způsobuje, že on se přesune na to místo potom nepříteli, když ho zabije. Tak já jí dorazím, no, poslední akcí asi, nic jiného nezbývám. Dobrá. Možná se... No, nebudem se stahovat, s tebou se trošku stáhnu, uvidíme.
Tak, konec kola. Vpravo nahoře, no ještě konec možná, a jo, ne, počkej, dáme si tohle z toho. Evasion, což mi na jedno kolo přidá 8% k úhybu, můžu dávat na sebe. Vpravo nahoře vidíte ukazatele svých hrdinů, máte tady dva takový řádky s barvou, jedna je zelená, což znázorňuje pohyb těch hrdinů zbývající, a jedna je pak oranžová, která znázorňuje akční body. Akční body už nemáme žádný, volný pohyb u některých zbývá, ale nemáme co dělat, končíme kolo a necháme na sebe nahrnout zase miliardu hord, no. Mimochodem třeba s každou další hrou, kterou začnete, jo, když jsem, já jsem minule prohrál a teď jsem začal novou hru a tam se mi odemklo, že už začínám s nějakýma předpostavenýma hradbama. Takže jo, každá prostě nová hra, i když tu předchozí prohrajete, vám odemyká spoustu nových jako věcí, možností a tak dále. Tohle to velmi asi rychle prohrajeme. Tady těch nepřátel je strašně moc a jsou silný. Já mám docela šajze předměty, jo, s tou hůlkou já vlastně nemůžu ani útočit na blízko takhle. Můžeme se pokusit tady kouzlit nějaký jako... jak na vás. Tahle hra je taky taková logická hádanka o tom, jak nejlépe zkombinovat vše možný kouzla schopnosti. Možná si vás nechám na později, teď se mi do toho nechce. Klasika, vypálíme tady, pět nepřátel sejmeme, nebo takhle pět. Zkusíme takhle pět, bum. Dobrý. Jo, já jsem taky docela spokojený s tím výsledkem, to by šlo. Jo, to crash to dělá takhle dopředu. OK, my můžeme udělat tohle. Výborně, ten je znehybněný. Akorát jsem si zničil teda tohle. Já zapomínám, že já nemám... Že ona nemá meč, já jsem zvyklý na ty schopnosti s tím mečem. Ale ta sekera, to kladivo taky není jakož vůbec marný. Přemýšlím, koho sejmout. Protože ona může ještě střílet. Sejme to. Jo, ona nemůže na tohle, počkej. Tohle necháme být, ten nebude hrát. Sejmeme tyhle. Jeden. Dva. Tři. Tak. Ty jsou hotový tady na téhle straně. Respektive, počkej, ona se může ještě hnout sem. OK, výborně. Tak. A teď to horší, no. Já můžu teoreticky udělat takhle, tím se přesunu sem, pak udělat další slide sem. A tím zbourám tu zeď. Ne, nezbourám, protože já vůbec nemůžu, OK. Přijme takhle a takhle. Bum, jenže to nikoho nezabijím, to nevadí, já použiju tohle. Bum, jo, ona je mimo, OK, tak takhle, bum, bum, bum. Wow. Počkej, můžeme ještě tohle tady trošku, já už nemám akci, co? OK, tak jednu akci přidáme tobě. A samozřejmě jsem zapomněl zase, víte na co, na tohle, že jo, jako vždycky. To jsem měl, to bych dal, ty bláho, teda já bych je zabil, kdybych to měl, ajajaj. Tak, a ty mi dej tohle, boom, toho zabije, výborně. No a ty mi dej teďka tohle z toho, označ tyhle, tyhle a... Tohle můžu, ale jemu to nic moc neudělá, tohle můžu skoro zabít. Když bude kritický zásah, tak ho zabiju. Nebyl, škoda. No a těhle jsem taky nezabil. Wow, OK. Ale můžu je dorazit, mám ještě jeden akční, aspoň tohle dorazíme. OK. Stáhněme se trošku. A tebe taky stáhneme trošku. Tak, pohyby můžete vracet, tady můžete zrušit ten pohyb a on se vrátí zpátky. Taky docela fajn věc. Tak ano, ono vás vždycky zahlásí. On to zahlásí, jestliže hrdina se třeba nehejbal, nebo má akční body a tak dále, takže... Oh my god. Jo, oh my god, přesně to je moje... Ouch. Tady by to chtělo tou lišišnici mimochodem. Ale... Tam má tady plný ruce práce taky, no. Já bych možná tady hodil... Tak,
Tak, máme jeden pohyb a jeden akční bod, což jsem úplně nevychytal, protože se nikam nedostaneme s tímhle. Každopádně já ti dám tohle. A s tebou, holka, ty bláho, když pojedu sem, můžu střílet? No, nemůžu. Tady tohle znamená, že tam nevidím, takže to je i tady. Já můžu sem, jenže to je tak blbě, asi bych si, já můžu dát ale tohle, okej. Okej, zkusíme takhle, bum. To jí dá ještě dva pohyb. Počkej, jo ne, tak, dva pohyb. Bylo lepší sem. Jo. Takhle, tohle sto, ideálně. Nebo tohle, wow. 2, 4, 6, výborně. Spal to tam. Okej. A spal to sem. Dobrá, něco jsme tady zvládli. Teď, já s tebou zkusím... Já jsem jí mohl dát to hrdinu, ale to dáme teďka jemu. Vždycky na to zapomínám, to je prostě peklo. Bum, bum, bum a bum. To je ideální kouzlo na dorážení. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Takže s tebou, ne. S tebou dáme tohle. Výborně. Posuň se o jednu. Yes, to je krásný. Akorát mu dochází mana. Takže se přesuneme sem, zabijeme tuhle, trošku se stáhneme. A vypadá to, že jsme něco dokázali. Hele, lučišnice, ne, tahle má ještě jeden ten. Jednu akční. A lučišnice má ještě jednu akci, ale ta nikam nedostřelí. Prčic. Já teďka buď to můžu lučišnici dát akci, aby se pohla a vystřelila, protože má větší damage, anebo nebudem to komplikovat. Bum. Nebudem to zbytečně komplikovat a ty si dej třeba tohle. Myslím, že jsem mohl zkusit, jestli to nedát na ostatní taky. A pohnem se třeba tak, aby mi to nehlásilo nic. Hlavně máte i bonusy pak jako, v téhle hře pak jsou takový jakože achievementy, jakože pohli jste se o 500 políček, zabili jste 500 nepřátel, takhle. A každý tenhle jakoby achievement vám odemyká další věci do té hry, jo? Odemkne vám nějaký zbraně, zbroje, odemkne vám něco, můžete postavit a podobné věci, takže to tady prostě jako je tohle z toho a funguje. Tak, bohužel tenhle ten údaj je velmi už asi jako téměř před smrtí. Tohle je krásný, to se mi líbí. Bum. Bum. A teďka asi budeš muset se stáhnout, kamaráde. Lučišnice. Tady je 5, ale zasáhnu svýho. Můžeme zautočit na tohle a vyhnout se, anebo na to se vykašlat a udělat tohle a tím zasáhnu 6 dokonce, no to je krásný. Já udělám ale jednu věc a to, že přidám tobě tohle, jenom je dosah. Tak ty se pohni, tak. Jediný, co mě trošku vadí, je, že tohle, no přesně, to jsem si myslel, že ten obdélník 2x3 políčka, který označuje, jo, kam budete útočit, vy neovládáte. Já ho neovládám. Já nemůžu... Jo, teď je tady... Ježíš, počkej, teď já tady nemůžu vlastně. Teď já tady nemůžu útočit. To je auto French, já jsem debil, okej, pojď sem. Vy ho nemůžete nějak jako manuálně natočit nějak. Ještě nejde to, nevím. Možná to jde, jen nevím jak, ale... Nevím jak. Takže tak, boom. Hezké. Teď.
jak to uděláme? Můžeme udělat s tebou. Boom, boom, boom a někoho boom. Ne, uděláme boom. Boom, boom a boom. Jo, do tohohle jsme se netrefili. To je škoda. Tohle jsme nezabili. To je taky škoda. Tak, tady jsme trochu něco vyčistili, ještě máme pohyb teda. Ty můžeš dorazit tohodle. Lučišnice, ty máš ještě akce, ale nevím, jak se tam teďka dostaneš pod sem. A nevidí, do prčic. Tady nevidí, OK. Tak, ty máš akci, ale... Sem. Akci dáme tobě. Já se obávám, že tady taky ne... A tady bych mi mohla vidět. Jo, dobrá. Má 4 akce mimochodem. To je krásný. Boom. Boom. To ani nebudu moc použít všechny 4 akce. A boom. Hezké. Dobrá. Ty máš strašně málo zdraví, no. To, jestli mi zahyne, tak to bude teda pekelně ošklivá záležitost. Ty máš spoustu pohybů, stání se, konec kola. Tohle je opravdu jedna z těch her, ve kterých se jako stanete, ve který vám to půjde, až jako budete mít bude hráno hodně, že jo? Podobně třeba, já nevím, Slay the Spire. Mi útočí na to už? Nebo co se děje? Slay the Spire taky, prostě to je obdobný, kdy čím víc hrajete, čím díl hrajete, čím víc jste prohráli, tím víc vlastně se naučíte a dostanete se pak dál. Jo, tenhle mi tady útočí, tady jsou dva, OK. My mimochodem už tady je průběh noci a tady vidíme, že zbývá 24 nepřátel. Já půjdu sem a vás takhle snad, OK, nekuchnu, tak to bylo docela blbé. Ale co se dá dělat, s tou lučišnicí já snad budu moci tuhle partu... Já na ní neuvidím, co? A ono to nemá ani dosah, ok, oni ani na tohle nedosáhnu. Se nedá nic dělat. Ježíš, ono to takhle blbě zrovna, je to natočený, jo? Vidíte, co myslím, že nemůžu to natočit takhle. A, 4. No to je 4. Já bych mohl 5, kdyby to šlo natočit tudy, ale nejde. Takže zkusíme tyhle. Dobrá. Tenhle parchant je hodně silný, tak na něj hodíme tohle kouzlo. Tohle můžeme zabít normálně. Tenhle taky silnější, tak na něj nedostřelím, ale ajajaj. Zabijeme tohle místo tohle. Vy vidíte i pohyb nepřátel mimochodem. Ten je v panice už. A oni mají paniku dokonce, tak to je zajímavý. Tenhle se pohne až sem. Teoreticky bych ho mohl spíš se pokusit zabít tohle. To je taky důležitý sledovat, vidíte to? To by mě třeba nenapadlo. Zatím, že až takhle. Já, ono, člověk si říká, to jsou hordy prostě nepřátel. Nemyslící hordy. Ale ono úplně jako ne, no. Tak. Já jsem mu dal ten bonus k tomu poškození. Ale vidíte, že ta panika vlastně je tady a to město je v plamenech celý. To, jak moc je to v plamenech nebo není, určuje vaši pak finální taky odměnu. Čím víc je to v plamenech, tím méně peněz a materiálu pak dostanete. Takže na to taky je třeba dávat trošku pozor. Vy tady zahynete. Jenže tady... Já nemám akci už? Ježiš, tady u tohohle bych potřeboval akce nějaký. Já ti dám akci navíc ještě, ale... Tak, výborně. A s tebou, holka, no použijeme tu tvoji schopnost na všechny. Tak. To mě štve.
Ale ona by měla být v panice, ona se pohne sem, tak se pohni sem. Přijde k nám někdo mimochodem, nemůžete útočit úhlopříčně, tak k nám nikdo nepřijde, tak já tady můžu někoho dorazit, nebo dorazit, načnout aspoň třeba tebe. Tak, ok, 13 nepřátel zbývá. S tebou se můžu trochu stáhnout, třeba takhle. A s tebou asi můžu popojit, tady ta lučišnice to tady si myslím zvládne už, tak uvidíme. Je, někdo má akční bod, kdo? Ty? No, to je jedno. To je jedno. Tady mi ničí budovy, to je blbý samozřejmě, já nebudu mít žádný odměny tohle kolo. Ajajaj, pátá noc, šesté kolo. Tak, vidíte to. Tady se mi tak hezky nějak poskládali, můžeme zabít všechny. Proč nemůžu? Jak můžu udělat, aby to bylo takhle? Odsaď? Šlo by to takhle? Jo, že to by šlo, výborně. Bum. Tak. Mana dochází, má jenom 4 many už. A vlastně ráno se jí vygeneruje pouze 5, takže bude mít 9, pokud za předpokladu teda, že už nepoužiju žádnou manu, no. Tak, a tyhle ty dva joudy, ty si necháme na později zatím. Teď tady. Já s tím nikam nedojdu, to je ten problém zatím. Zatím můžeme dojít třeba semhlec. I když možná bych se mohl dojít s touhle, aby to tady trošku pohlídala. A... Já už nemůžu, já se nemůžu hýbat, já jsem to dělal blbě. Prkínka. Samozřejmě, že to udělám blbě, že jo. Přemýšlím, že s tím půjdu na max a pak ona mu dá akci a dva pohyb, ale to bude, když bude tady, tak jeden, dva a to je všechno. To je jedno, přesuneme sem. OK. Zabít, zabít. Přemýšlím, co s tebou. Asi zabít. Tak a zdrhnout. No, ten na nás zautočí, ale nikdo jiný na nás nezautočí. Tak, ty máš teda plný akce, což je škoda. Já nemám jak. Možná tady by to šlo. Jo, to by šlo. Počkej, to by šlo, ne? Myslím. No jasně. Jenom takhle aspoň, takhle ještě jednou, tak bůma je po něm. Výborně, aspoň tak. A... Naše lučišnice asi nic a ty nic, dobrý, tak asi všechno. Ne, no. 4 akční body. Au. Ne, on to zboudal, to je svíňucha. Oh! Moje hradby. Tak jo. A jak na vás tady? Ty, pojď dolů. Tebe zabijeme, tak nezabijeme, OK. Tak, výborně. A ty uděláš tohle. Easy, to kladivo je super, to super. Tak, ty pojď sem, lučišnice. A sem? Bude stačit? Wow! Kamaráde, se mi vyhne, jo. Poslední. Normálně jsme to vyhráli. My jsme to vyhráli. Teda jako stěží, sotva, ale jo, wow, to jsem nečekal. Tak, takhle to vypadá, když vyhrajete. Ideálně chcete vyhrávat líp. Tady se liší známka, jako to je známka pro boj, jo. Tam může být SA, B, C a asi i D a F možná. Tady vidíte, kdo koho kolikrát, kdo zabil kolik nepřátel, kdo jak vylevloval, komu zbylo kolik zdraví, kolik jste zabili různých nepřátel, kolik za to bylo XPček, kolik jste jich sdíleli, kolik přežilo, kolik jste ztratili HPček a kolik je mrtvých bojovníků.
dáte continue, tady vidíte tu odměnu, to je D, to jsme úplně fail nuly, tady jsme získali odměnu 105 zlata, 186 materiálu. Tohle z toho by vlastně, kdyby to zničení města bylo třeba tady, tak by se to posunulo jeden bonus, druhý bonus. Jo, a případně kdyby vůbec nebylo zničení, tak třetí bonus. A získali bychom víc věcí, případně bychom získali i předmět, můžete získat. Tady jsme, to jsou v podstatě jako esence, něco jako duše asi. Zabíjením nepřátel sbírejte jejich zmučené esence nebo něco takového v podstatě a to slouží pak k dalším mechanikám v té hře, takže tady různě co jako děláte, že jo, pod téhle je jednoduchý zabíjení, tady pak něco jste splnili, že jo, třeba hrdina ztratil 60 zdraví, no, tak to jako úplně nechcete, ale aspoň jste za to něco získali, že jo. A tady zase hrdina zranil 30 vzdálených nepřátel a jo, a tady jsou taky další jakoby taky mini achievementy v tom boj. No a tady je celkový hodnocení. Za ten boj jako takovej jsme dostali Cčko, za obranu města jsme získali Dčko, tak celkově známku Dčko. Jsme v háji, nám to tady píše. Tak celkem jsme získali tady esence, tady 1429 máme. Boom, a je ráno. Nebo je teďka nastává nová zase znovu fáze produkční, takže opět to, co jsme dělali na začátku, stavíte, opravujete, vylepšujete, kupujete, léčíte a tak dále a tak dále. Co jsme si dokázali na začátku, je, protože to už jsem prošel předtím, než jsem začal video, je tohle. To jsou ty dvě mechaniky nové, které jsme neměli, nebo jedna mechanika rozdělená na dvě části, kterou jsme neměli. Na streamu máte tady orákulum a máte tady orákulum, ale rozdělený na dvě části. Vidíte, zde máte tyhle ty, jak se to jmenuje? Jasně, orákulum, v podstatě jakoby temná a světlá část a každá vám dává odměny. Nějaký kecání tady, prostě to jsou taky generický vždycky věci. Možná se tam dozvíte něco v rámci příběhu, nevím, ale většinou je to o tom, že vy říkáte něco jako, kde to jsem, co to je, a on, no, to pak nevíte, tohle to je, blablabla. Furt dokola. Tak, a my máme tady nazbírané 1429 duší, řekněme, a ty můžeme proměnit, vyměnit za tyhle ty věci. Takže my tady máme třeba více těch luků. Tak můžeme odemknout, ta hra, nebo v té hře se nám odemknou luky, jo. Ocelovej, stříbrnej, mitrilovej, adamantiovej, jo, a tak dále. To znamená, tady když si koupíme za 1000 duší tohle, tak zase více mečů a tak dále. Tady mám už skoro odemknutý nějaký magický set, takže tady máme čepici, robu, boty. Bum. Odemknuto. Jo, a můžu další věci. Tady se nám otevřelo něco válečnický set, tak to je za 3000 boha, to ani neodemknu. Zkusíme více, tady nějaký stack set zase. Nevím, co to je. To můžeme meče odemknout. Tak, boom, odemknuto. Máme ještě 368 duší, tak zkusíme ten talent 100. Jo, tak jsme vyčerpali, dáme zpět. A pak je tady druhá část, to je talent 100. A tady je zase nějaký světlo a to nám se snaží jako pomoct a blá, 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 zase nějaký keci. A tady jdeme rovnou na věc. Tady neutrácíte jako duše nebo něco takového, tady získáváte ty věci podobné za prostě jaký achievementy, to znamená měj hrdinu, že ztratil, nebo aby ztratil 400 zdraví, přežij 5 nocí, získej 1000, nebo no, získej v podstatě 1000 zlatáků, jo, to máme splněno, to jsme teďka splnili. A za to dostaneme Slayer set, což nám odemkne předmět Slayer armor a Slayer pants, tohle nám odemkne budovu, hospoda, takže můžeme rekrutovat nový hrdiny. Já doteď nemohl rekrutovat nový hrdiny, což je velmi omezující v té hře, že jo, samozřejmě, protože jste furt na 4, nebo když vám někdo zemře, tak budete na 3. Respektive já to hraju na easy, takže kdybych hrál na medium, tak mám jenom 3 hrdiny začínám, protože tam ještě modifikátor obtížnosti, že získám jedno hrdinu navíc, takže to je velmi propracovaný. Zlatý důl tady je, to nám odemkne, to nám bude pasivně generovat peníze a tak dále, že všechno můžu podemknout. A příští run bude zase o něco lepší, snažší, dostanu se dál, že jo. Tady je spousta věcí, co můžete odemykat. A co jsem už odemkl. Takže jo. A
mějme na paměti, že je to stále přibližný přístup, takže spousta věcí se tam ještě do té hry přidá. Je tady zatím jenom jedna mapa, pokud jsem zaslechl dobře. Každopádně, to bude pro tohle 50-minutový video všechno, delší než jsem čekal, ale jak jinak. U mě to ani jinak není zvykem, no já nevím, jestli to někdo dokouká, jestli jste to dokoukali, prosím pěkně celý do konce, tak mi dejte vědět v komentářích, to by mě fakt zajímalo, kolik lidí to dokouká. Každopádně dejte taky like, děkuju, to pomůže videu. A ukládat hru můžete pouze v denní fázi, nemůžete v noční, teď můžeme odejít a ta hra se uloží automaticky. V noční fázi by vám to neuložilo. Jo, a to je z tohohle videa z The Last Spell všechno. Last Spell je skvělá hra, opravdu mě to mile překvapilo po teďka pár hrách, které mě jako trošku nemile překvapily, nebo měl jsem s nima dost problémů. Z The Last Spell tady zatím jako fakt jsem nenašel něco, co by vyloženě vadilo, chybělo. Vždycky tady jako si říkám, ne, bylo by super, kdyby, ono to tady je, jo. Jo, to je fajn, ale kdyby ještě přidali, jo, oni to tam dali, to je dobrý, jo. No ale kdyby, jo, to tady taky, někdo přemýšlel u té hry, to je výborná věc prostě, za 20 euro taková skvělá hra, pokud máte rádi taktický RPGčka, který prostě vyžadujou přemýšlení u toho a strávíte u toho fakt docela dost hodin, tak já myslím, že už teďka v tomhle stavu můžu doporučit, myslím, že už v tomhle stavu, v jakým to je, ta hra se docela jako dost zaplatí, řekněme, tou porcí zábavy, kterou vám dodá. No, pro dnešek je to všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry The Last Spell, my budeme pokračovat, já nevím úplně, jestli stejným runem, nebo začnu úplně nový run třeba od začátku, to by taky nebylo špatný. Uvidíme, jaký ohlas bude mít to video, jestli budu vůbec pokračovat dál ve videích. Na streamu to nemělo zrovna velkou sledovanost, možná to byla souhraná, to uvidíme, ještě vyzkoušíme někdy, ale jo, prozatím to necháme tady na pár videích na YouTube a uvidíme, co dál. Tak se mějte krásně, děkuji za pozornost, uvidíme se zase někdy příště, tak čau.